Takže mě napadlo cestou z Dolní Moravy dneska, že se tady stavím u Palonce. Naschvál nesedím před kamerou, ale za kamerou, protože jsem neupraven. Já jsem vysloveně upraven. Je takový zvláštní format. Nemáme ani mikrofony, nic, je to dost punkový video. A napadlo mě, že ty teda startuješ za asi 4 dny nebo 5 dní po 6. Spine Race v Anglii. A 3krát jsi ho vyhrál, 2krát byl druhý. A bylo by dobrý teda jako o tom říct, jak ses na to, mě by zajímalo, jak jsi na to trénoval a jakou máš vlastně taktiku. A teď je otázka, jak moc před startem to můžeme pustit, aby to ty soupeři, ty vole, no, tak soupeři přes Deep L si rychle nepřeložili a neupravili svoji strategii. No tak soupeři jako ještě jsem mi za těch 5 startů jako nenaučil česky. To spíš jsem se tam jako učil různě katalánsky, a jirsky, a anglicky a Bůh ví co všechno. A já jsem teďka, když se mě ptali jako lidi ze Spineu, vlastně dělali jsem rozhovor, jsem mi říkal be prepared and be prepared to improvise. A to je prostě za mě ono, protože já když jsem to šel 5krát, tak vlastně pokaždý jsem měl jinou strategii a pokaždý jsem tu strategii musel více čím méně upravovat jako podle toho. Opustit. No ne, tak jedna věc, že ty soupeři se učej. Jo. Na tom druhém jsem věděl, že víceméně stačí jako být rychlej v depu a pak jít sám a že jsem rychlejší v navigaci než Eugenio. Ale to už pak nestačilo. Navíc jeden závod to vlastně zastavili, že to byly úplně brutální podmínky. Takže tam prostě foukalo, já nevím, 100 milí za hodinu a takže ten závod byl 2krát zastavený. To se stalo pak vlastně i na tom posledním, že ho zastavili, ale v úplně jiné fázi. Jednou jsem prostě říkal, nic, půjdu co nejídl, než budu spát. Na tom posledním roce zase jsem cítil, že ztrácím půdu pod nohama, jsem prostě pomalejší, tak jsem šel spát o to dřív. Prostě klasický formulový undercut by se dalo říct, že prostě dřív zajdeš do boxu, měníš gumy, který se vyspíš a pak seš rychlejší. Jasně. Takže tam se jako nějaká strategie nedá moc jako předpokládat. Já už zhruba vím, kde asi předpokládám, že bych měl být jako kdy budu, řekněme, ve druhém depu, ve třetím depu, jak to tam vyjde den a noc. Ale i to se může rozměnit, jo. A my jsme teda neřekli, jak to je dlouhý, to je nějaké 430 kiláků, nebo tak něco. No, asi 430, no to teda je to 268 mil a to je závod, kde koukám na ty míle, protože je toho míň. A když máš prostě 15 mil do cíle, nebo do cíle. Nikdy nekoukám do cíle, vždycky koukám jenom na ten další checkpoint, prostě mám to 15 mil do dalšího checkpointu. Fajn. A to teda 25 kiláků, těch 15 mil, což je zase trochu víc, ale prostě takhle. No. Dobře. A ty nebo takhle, letos se tam teda sejde asi hustá konkurence, si říkal, ne? Je to 10 let od toho, co jsi tam byl poprvé? No. Nebo jak to je? To 10 let, jako jsem byl 2014, pak 1 nebo 2 ročníky byly zrušený kvůli covidu, což na tom teda jako nic moc nemění. Takže... A kolikátý je to ročník celkově? Víme? 12. nebo 11. A kdo tam teda bude? Víme? Víme, no to bude tam Damian, Damian Hall, který to vyhrál 2krát, tam říká, že je jenom jako novinář. No, je novinář, byl třeba 5. na UTMB a na to dobře zaběh a v celkově spoustu. Nebyl na tom Innovate Weekendu? Byl, no, na tom Innovate Weekendu byl on a Jasmine, to je vlastně jediná z těch jako velkých men, která tam nebude. Je tam John Kelly, to asi jako taky tento vyhrál jednou, dokončil Barkley, udělal nějaký rekordy, jako John Kelly, toho všichni znají. A bude tam Eoin, tento vyhrál, myslím, taky 3krát. Je to vlastně, se kterým jsme se jako dlouho tam tahali, když jsem tam byl. To si pamatuju, no? No, a pak týpek, co byl druhý, Jack Scott, z ženských tam je Nikki Spinks, taky vlastně známý jméno velice. Ta Claire, Claire Banovars, co vyhrál jen Gran Canaria, ale to měl nějaký šílený rozvrh, každý měsíc běžel nějakou 200 nebo 300, něco takového. Něco jak ten Peťova Broušek. No, jako každý víkend Ironman. No, takhle jako běhá, no, ale jako prostě taky
Takže jako velký jména tam budou. No. Ty už tam, jako za mě to pole je srovnatelný s tím rokem 2018, když jsem tam byl vlastně naposled. No. Mhm. Ale ty jsi říkal, já nevím, jestli jsme to neříkali v tom podcastu, ty jsi říkal, že to je teďka jiný v tom, že vlastně ta navigace je jako na tom úplně jinak, že, než to bylo. No ale teďka jsem dal dokupy výbavu a zjistil jsem, že i tohle je jako jinak, že je to daleko víc specifikovaný, což já jsem teda neměl moc radost, protože mám pocit, že se jako ty položky jsou víceméně stejný, ale ta specifikace to ještě zužuje a přijde mi, že se ti snaží jako vnutit nějakou jinou strategii. Nebo Co to znamená specifikace? To zužuje? No prostě musí mít spacák, jo, třeba. A to jsi předtím neměl? No to musí být taky, jo. Ale tam prostě přesně řečený, že může být, já nevím, do 0 stupňů, jo. Nebo teď tam jsou, jako některé jsou úplně nesmyslný, teď tam mám buzolu, že musíš mít, to musel taky, ale palcovku ti neuznají. A je tam prostě k tomu asi 3 odstavce, proč to jako je. Musíš mít GPSku, ale neuznají ti, nestačí mít jako hodinky. Musíš mít ruční GPSku, kterou jako v životě nepoužiješ dneska. A takhle, jo, jako takový nějaký další specifikace, tak tam jsou nesmeky, řebiky ti jako nestačí, jo, prostě na botách. Musíš mít nesmeky, jo. Musíš mít nesmeky, že takže já prostě jsem měl nějakou výbavu, kterou jsem měl dřív na spajnu a jsem v principu jenom vláčel sebou, protože skoro nic jsem z toho nepoužil. A teďka musím úplně jinou výbavu, kterou zase budu jenom vláčet sebou. No zase spousta lidí třeba využije, no. Ale stejně, jako máš tam, chápu, že tam máš, kdyby se něco stalo, ale musí mít sebou vařič a jako v životě se nemůžu představit, že i když měl nějaký problém, že tam budu něco vařit, jako. A teď se tam jako Jsem se to snažil představit. pozastavu nad tím, že máš nějaký, jako kolik musíš mít kalorií jídla, jo. Ale z prášku na tady z Edgaru ti započítá jenom něco, nemůžeš mít prostě celý Edgar. Nemůžeš mít jako celý Edgar, ale musíš to mít ještě něco dalšího, abys prostě splnil. Prostě tak z toho rehydrovaného jídla můžeš mít jenom něco, protože tam správně poznamenávají, že když máš problém, tak je docela těžký si vařit jídlo a rehydrovat to, že to jako neuvaříš si 6 jídel. No samozřejmě, že ne, ale proč teda musí mít ten vařit? A tak dále, jako jsou to takový, prostě se ho budeš mít zbytečnou, jako z mýho pohledu zbytečnou výbavu, jako třeba 2 kila navíc. No. To je jak ten lyžařský závod, jak vozej tu cihlu nebo tu. A tak jo, Taky nevyužiješ celý závod. Ale tak tam to jako je nějaká tradice, že jo, myslím si, že Birke by Nerenet. Jo. Jak tam vozej ten baťušek, že jo. Já vím, to byl vtip, samozřejmě. Takže je to tak, no, jako já se vždycky snažím moc jako nekritizovat tu výbavu, protože prostě tak to je. A všichni to mají stejný. Všichni to jako, zase je dobrý, že to jako je přesně specifikovaný, teďka už tam nejsou nějaký moc jako šedý zóny. Jo. Je tam jasný ten trend, co se ti prostě snaží vnutit, nebo oni předpokládají, jak bys to jako měl závodit, jo. Ale ti jako závodníci mají často úplně jako jinou představu. Někteří správnou, někteří nesmyslnou, pak udělají špatný rozhodnutí, jo, ale jako ta svoboda tam se trošku vytratila, no. Ale co si teda bereš za vybavení? Máš vychytaný váhy třeba nějaký něčeho? Myslíš, jak váhy? Jako? No kolik co váží? Si jo, než to poslouchám. To se vyplatí si. No, tak jako snažíš se to optimalizovat, jako mít co nejlehčího. Já vím, že budu mít úplně ten nejlehčí spacák, který prostě splní tu jako specifikaci, tu povinnou výbavu. Ale vůbec nepředpokládám, že spal venku, že stejně pořádně nevyspíš, tak klepeš kosu. Jo. Prostě kdybych měl pochybnosti, tak radši budu spát o hodinu díl v tom depu, než vyrazím prostě ven, jo. Kde je vlastně většinu času plotně, jo. Takže jo, snažím se optimalizovat váhu, že bych ti prostě řekl přesně, kolik co váží a tím pádem, kolik budu mít, to nemám, no. Ale měníš, jo, takže. Jak to je třeba s čelovkou? Protože to jdeš x dní, kolik to jdeš? 4 dny, ne? Když jako to půjde dobře. 3-4 dny, no. A teď jako to dobíjíš v depu, nebo tam si posíláš nějaký dropback s baterkama? Nebo... Ty máš dropback, který s tebou vlastně cestuje. Máš jeden dropback, který může mít 15-20 kg, to je celkem jedno, jako dostatek. A oni ho transportujou, takže vždycky, když doběhneš do toho, na ten checkpoint, který tam je 5, tady na těch 430 kilometrech, tak tam najdeš ten svůj dropback.
Ty si tam prostě můžeš poslat náhradní baterky a stejně pak budeš muset někde spát, takže bys teoreticky mohl i dobíjet, to se tam jako dá, ty checkpointy jsou prostě v nějakých budovách, ale prostě předpokládám, že bude jako náhradní. Jo. To každých 80 kiláků je. To je jako dost drsný. To je dost od sebe, řekl bych, od častovačky. No první máš po 70, pak máš 100 kiláků nic, pak máš po 170. Po 170? No máš po 70, po 170 máš 100 kilometrů. Jako... Po 100, ne? No jako... Po 100 milích. Musíš na to koukat. 70, no. Jo. Pak máš to relativně krátko, když to vlastně prodloužili, protože ten checkpoint přesně 10 kiláků, takže pak máš nějakých 65 nebo 60 kiláků. A další bude mít kratší, bude mít třeba pade nebo něco takového. No a pak ty další jsou normální, a ta druhá je prostě extra dlouhá. Takže jako rovinatější trochu a tohle ne. A ještě seš jako svěží docela, no. Na tom začátku po těch 2 kilech. Ne, na tom začátku po těch 70 kilometrech, které jsou relativně jako techničtější, jako z toho závodu. Tam děláš žádný 2800 převýšení. No. A jedeš tam teda sám? Tam sám. Ale jako ten závod je v principu unsupported, takže tam jako, kdybyste někoho měl, tak ti může maximálně zamávat, to je tak všechno. A přesunovat se mezi těma depama není vůbec jednoduchý. Jo. Prostě to v zimě jsou to takový nějaký zašitý vesničky, musíš se to složitě objíždět. A navíc jezdíš vlevo. Což bych považoval za největší problém, myslím. To je hlavně problém v tom, že když jezdíš vlevo a tam ty uličky, jako ty vesničkách jsou fakt úzký, jo, nebo ty mosty, nebo všecko tam. Já jsem si to vlastně zjistil, když jsem tam byl 2 roky potom, jsem to běžel naposled, když jsem to byl točit s japonským štábem, tak až tam jsem si uvědomil, jak to je vlastně ten závod, jak je těžké, jak je to nepříjemný. Když závodíš, tak prostě neřešíš déšť, tunel, mám 15 kiláků, 20 kiláků, 20 milí nebo kolik prostě do CPčka a jdeš, aby se tam dostal co nejdřív. A řešíš jako teplo zimu jenom proto, jak moc ti to zpomaluje v závodě nebo zrychluje ho dále. Ale pak se tam vychřice, říkáš, fakt, jako tam máme jít, fakt musíme jít, to je strašně. A najednou máš čas na promyšlení. Prostě najednou si uvědomíš, jak to je jako nepříjemný a v závodě prostě jdeš, no, seš to adrenalinu a funguje to. No. Hele, a máš teda nějakou jako vymyšlenou jako strategii? Tak spánkovou strategii mám, tam musíš improvizovat, ale v principu jedno z mála pravidel, který se snažím dodržet, je, že se snažím využít denní světlo pohybu, protože toho máš strašně málo. A to ať chceš nebo nechceš, tak prostě to jde poznat, že ve dne děláš všechno rychleji, tu navigaci a tak. No, takže to je jako to hlavní. No a tam moc světlo není, ale teda. Není, tam většinu času máš tmu, máš tak 8 hodin, 9 světla, něco takového. No a pak mám vychytané jídlo, no. Jako to už tam nebudu nic měnit. Tam vlastně čím dál jdeš do toho závodu, tím víc musíš jako jít ze sacharidů a tam tím víc vlastně dostávat třeba ten Edgar prostor. Mám to vychytaný, takže vždycky v depu prostě už mám připravený balíček, jako nějaký Ziplo, kde to mám prostě popsaný velkým písmenem, že CP1, CP2 a tak. Ukaž to. No, tak tohle. To tam mám zboření. 1,5 kila, no, to si myslím, že toho za tu cestu sní víc Edgaru. Aha. A máš to nějak jako naplánovaný, třeba kdy, jak často? Počítám s tím, že zhruba polovinu veškeré energie dostanu z Edgaru. Jo, odhadem. A jak často, no? Polovinu. Z Edgaru jsem schopný být zhruba 2 hodiny, tady možná 2,5, počítejme 2 prostě z té jedné porce. Dám Edgar, dám něco jiného. V depu prostě dostanu jako normální jídlo, to s ním tam a Edgar budu mít hlavně sebou, protože je to lehký a hlavně potom třeba, když přijde krize jako na spaní, tak to je první. Jo. Když prostě se ti chce spát, tak první, co uděláš, že se prostě najíš, napiješ a pak řešíš, jestli to zabralo nebo ne. Když to nezabere, tak řešíš něco dalšího. Jestli to zabralo. No na to budu mít ještě, co jsem už kdysi, si dělal prostě čokoládu s chili. Aha. To si udělat zase. Jo. To jsem četl o tom někde, když jsem začínal běhat, že máš čokoládu s chili. No ale jenom na spine, jako nikde jinde. Takže legenda nelhala. Legenda nelhala a když jsme tady poprvé, tak to bylo
tak jako odhadem, prostě tam bylo nějaký chili. Mhm. Dal jsem tam asi víc, než jako... Takže co, rozpustíš čokoládu, fakt tam dáš? Mám spíš čokoládu a nasypeš tam chili v nějaký podobě. Mhm, Máš prostě mhm. papričky, nebo tak mám i jako prášek. Mhm. Necháš to stuhnout. Já nejsem žádný velký kuchař, takhle jsem to udělal, jo. Takhle vařím i v oběd. Jo. Pak to teda vypadá strašně, protože to chili to úplně, jako, úplně to dehydruje tu čokoládu. To vypadá, kdyby ta čokoláda byla prostě rok stará, jak měla Mhm. sobě ten, Jo. nějaký ten štěrý povlak, jo, nebo tak. Mhm. A prostě to tak je. A no, takže to je takové, jako, když by přišla krize, jako se týká usnutí, přestal jsem pít teďka kafe s kofeinem, aby to trošku zabralo, protože já už jsem pil kafe tolik, že už to jako nic nedělá vůbec. Mhm. No. Ale z toho to nemě dostaneš, takže... Zde bych podotknul, že jsem tě poprosil o kafe, když jsem přijel, ty jsi mě udělal bez kofeinu, já jsem tady usínal. Teď se to prostě přepnu, no. No a pak nejhorší jsou pak právě ty části, kdy najednou se závodí, už prostě jdeš s někým se taháš, máš 100 kilometrů do cíle a víš, že to je kdo z koho a řešíš, jestli půjdeš spát, nepůjdeš spát a tam prostě se fakt potřebuješ o to jídlo opřít, no. A nemáš čas jako řešit nějaký nebo nemáš čas. Nemůžeš si dovolit, aby prostě tohle nefungovalo, protože jak nemáš energii, tak kočíš. A hlavně tam jako každá chyba tě potrestá hned, tam špatně se najíš, nebo tam prostě jdeš vyčurat a začneš usínat. Mhm. Takže fakt jako musíš jít. Takže nechodíš. Furt tam musíš stavit, furt musíš Nechodíš na záchod. do sebe něco dostat, jo. Tam prostě dokud to jde, tak to jde, jsi v nějakým tom flow. Aha. Ale na chvilku přestaneš a najednou cítíš, jaká ti je zima, jaký máš hlad, jakou máš žízeň, jak jsi unavený. A buď teda se temu podáš a jdeš si lehnout a odpočinout, což může být rozumný, anebo taky ne. A ta jako za A to asi je teda dost tenká taková psychologická hranice, ne? Co v té hlavě, jestli se tomu jako poddáš. Je to strašně těžké jako iracionálně odhadnout, protože... A já jsem to chtěl říct, a za B musíme hrozně těžký poznat, že to opravdu potřebuješ třeba ten spánek. Jo, protože prostě... Že jasně, jestli ti bude chtít spát a teď prostě jo, jako poznat tu hranici, dokdy tě to vlastně ještě v tom dlouhodobém horizontu zrychluje a od kdy už ten spánek je vlastně jenom větší komfort. Jo. To nevím, jo, to prostě na to nemám úplně jako jasnou odpověď, já mám tady něco vypozorovaného na sebe, ale nikdy nemáš vedle ten referenční vzorek. Takže... Hele, a kolik tam naspíš, teda, když jsi tam byl? Jak to vycházelo? Když vynecháme ty ročníky, kde to teda přerušili, tak tam se spalo, že jo, regulárně? No tak první noc nespíš nic, typicky, druhou noc spíš pohodku 2, jak prostě. Mhm. No a třetí noc spíš taky něco musíš spát, ale jako vypadá to, myslím si, že ten prostě čtvrtý den doběhneme někdy, takže tady už prostě fakt... Už není zase čas na spát. Takže 3 hodiny, no, si myslím, to je jako zhruba. To je mazec. Na těch 80, kolik se dá očekávat, 85, že se to jako půjde. No prostě 3 noci, 3 hodiny. Hele, a když ty jsi říkal, že se teda tam taháte někde jako v umístění, tak jak to vypadá? Protože předpokládám, že třeba ke konci už se moc neběží, ne? To už musí být tebe zrychtovaný. Že to není úplně tahání, jak to známe tady z nějakých Sky Raceů, kde... No tak není to jako ze Sky Raceů, ale normálně běžíš, regulárně se snažíš běžet, akorát prostě do toho dáváš obrovský úsilí a běžíš 7 km v hodině tam v tom terénu, protože máš na sobě vařič, žárák, já nevím co, prostě 7-8 kilo i s vodou. Teď ten terén jako není moc příznivý, to je prostě často nějaký močál nebo prostě bahno tam je nebo tak. A ty prostě fakt se závodí, jo, jako to není, že vlastně všechny ročníky, kromě prvního, jsem jako dokonce až závodil. Uh-huh. Ten poslední, tam jsem posledních těch 40 kiláků jako vlastně to zastavili, takže jsem věděl, že mám jako náskok, že pokud prostě neudělám nic špatně, tak by to mělo být, ale závodilo se krutě až do té doby, takže prostě až 390 km z těch 430 se závodilo. A pak stejně vlastně jsem si nebyl úplně jistý, protože tam bylo strašně moc sněhu a já jsem prostě dupal stopu. Protože se tak, jestli mě jako doženou, nebo oni naštěstí dupali taky, protože mezi tím to celé jako se zaválo, nebo tak. Takže jako tam na konci fakt závodíš a myslím si, že
že i letos se bude prostě závodit až do konce. Mhm. Že se prostě budeme nahánět na těch Cheviot po 20 kiláků do konce a furt bude odsedat. A jak to vypadá, když třeba běžíte takhle dva, jste na špici, No. v takovém závodě, jako povídáte si, nebo A podle toho s tím běží. řešíte asi navigaci, ne? Tak teď se na sebe musíte nějak asi spolehnout navzájem, že když se jeden rozhodne jít tady doleva, že to je jako správně. Teď jste nevyspalí, tak to asi kdo ví, jak to nemyslí, ne? A byly různé situace. Jednou, vlastně první ročník jsem byl úplně sám, v navigaci sám. Druhý ročník jsem běžel část O1, tak ten úplně usínal, tak jsem řešil navigaci sám. A další roky jsem se tam už s někým tahal, takže jsem se snažil prostě tu navigaci jako jít co nejvíc bez chyby. Viděl jsem, že jsem třeba udělal chybu a stejně jsem mírně stahoval, protože jako nebyl jsem ve vedení celou dobu. Mhm. A to jako je ten rozhodující faktor, no. I přesto, že prostě tam seš pil jsi několikrát a to ještě jako nebyly ty Garminy, který jako by na tebe řvali, když je špatně, jo. Takže tam ještě fakt byl jako rozhodující faktor v tom, že někdo udělal nějakou kličku, ale v tom stavu to stalo 10-15 minut a zase udělal někdo, nebo někdo udělal kličku někde. Hele, a to se jde po cestě celý, nebo jak to vypadá? Strašně různý povrch. Máš tam Ne, myslím tím kvůli té navigaci, jo. strašně různý povrch. Máš tam jako někdo nemáš vůbec nic. Jo. No, tak jsem to myslel, jestli někde fakt musíš jít podle ty buzoly třeba, nebo... Přesně, protože to je jako cesta, která je jako turistická, která je plánovaná nebo počítaná s tím, že lidi půjdou v klidu ve dne v létě. Jo. To je prostě dálková turistická trasa. Takže tam jako jsou šipky, jako normálně prostě cedule. Jo. Vidíš, že je prostě tam psaný. A jsou tam pak i jako značky. Jenomže někdy se prostě dostaneš do situace, že jdeš přes nějakou jako louku, nebo prostě nějakou, ne pole, ale prostě je to něco zeleného, posekaného, obdělávaného. A jdeš v mlze a dojdeš a tam prostě zatím je nějaká zídka. Pokud to trefíš, tak tam přes tu zídku je prostě ofiko nějaký jako schodky nebo tak. Jo. Ale musíš to trefit. Jo. Jdeš prostě 100-200 metrů jako na azimut nebo na GPSku a snažíš se tohle trefit. Jo. Hlavně pak ty pozdější části té trasy vlastně před Hadriánovým valem třeba jsou relativně neudržovaný, že tam tyhle části se moc nechodějí. A hlavně ještě v tu zimu, tak tam prostě fakt jdeš úplně jako po louce, kde tu cestu tam jako tlačíš očima, jo. Tam nic není. Jo. Všecko je to strašně bažinatý, všecko je to strašně mokrý. Jo. Jaký máš boty? No, půjdu to celý hřebíkách. O rok ultra vlastně. S jakýma návlekama předpokládám. Jo, a boty máš teda furt prochcený, ne? A to máš furt prochcený, jako to úplně nemá cenu vůbec jako přemýšlet nad tím, že bys je měl suchý, takže prostě vazelínu, ponožky, boty. A ty Gore-Texové ponožky používáš na to, nebo ne? Ty jsi tenkrát říkal, že na něco používáš, ne? Na něco, ale tady to nemá moc cenu, tady prostě jdeš po 10 kilometrech, jdeš před nějaký potok, kde je vody po kolena a jako musel mít, já nevím, rybářský boty nebo něco. A stejně tak pak dál, tam jdeš a najednou se jako jdeš, najednou se propadneš prostě, že jo. Nebo když tam napadne sníh, tak to je, když představ si, když jdeš tady u nás, prostě v hlubokým sněhu půlmetrovým, tak se najednou propadneš. A tam to akorát je o to, že se propadneš a pod tím je ještě prostě nějaký vřez a nějaká bažina. Takže stejně zase si tu nohu úplně namočíš do 0 stupňů vody. No a někdy to je docela prdel to vytáhnout, jako tu nohu s botou. Ty díry s botou. V ideálním případě. Jo, jako párkrát jsem tam se snažil fakt se dostat z toho. Takže... To tenkrát říkala ta Zuzka Bartasová, myslím, že tam někde běžela v Anglii a že už byla před cílem toho závodu a že si chtěla umýt boty zabahněný, že tam byla kaluž. Takže do ní jako skočila, že tím proběhne a že tam zahučila po kolena někde. No, to jo, no. To vůbec nevíš, no. No a co máš teda s sebou, jako holé? Baťoch máš jaký? S jakým to když byl? Jako vesta, nebo? To ještě ne, to vest to nevejde. No vlastně ty musíš mít spacák, jasně. Musíš mít spacák, musíš mít vařič, musíš mít péřovku, musíš mít různý tady ty vrstvy, musíš tam mít jídlo. No, jako myslím si, že ani moje 15, jako feriňácká, to nepůjde, to bylo něco většího. No. To je ten spacák, ne? Ne, to je moje školní nemocnice, kde jsem, to máš zase velkou lékárnu, co musíš jít. Tam jsem si toho vzal víc a pak to vyberu jako ještě před startem, co jak, no.
Takže myslím si, že to bude nějaká 20, tak spíš asi 30 si vezmu. No. Jako oproti všem jako závodům je tam prostě hodně výbavy, no, které musíš mít sebou. No. Hele, a když jsi se rozhodl, že to poběžíš, nebo trénoval jsi na to nějak dlouho? Když jsem se rozhodl, hele, Jak jsi na to jako... ta myšlenka byla jako v hlavě už dlouho, že bych se sem někdy vrátil. A furt to takový, mám, nemám, no, mohl bych, nebyl jsem jako úplně jako jasně rozhodnutý. Navíc předloni jsem se při tom běhání spíš trápil, prostě byl jsem rozbitý po koroně Himaláje, pak jsem měl občas nějaký jako, ne velký zdravotní problémy, ale prostě navíc rozdělala se firma, že jsem neměl tolik času na trénink, říkám, dobrý, tady si dám prostě tréninkový blok, budu mít prostě třeba 4 týdny nebo 6 týdnů se do toho pustím. A pak jsem bojoval s nějakým drobným zraněním, který mě prostě tady už z tohohle vzalo třeba 2-3 týdny. Takže to moc nešlo, ale postupně to zrálo. A vlastně, jak jsem se vrátil z Nepálu a pak jsem byl v Livíně, jsem si říkal, že to je docela dobrý, že bych vlastně mohl. A pak jsem přemýšlel, že bych šel, že něco do kopce to docela, tak jsem si říkal, bych šel třeba Lisou. Zase se vrátil po, já nevím, kolika let, tam jsem podle mě úplně na tom prvním ročníku. LH24. No. A říkám, no tak co když se vrátil rovnou na Spine. A pak jsem viděl tu startovku, že letos je fakt jako našlapaná a to byl asi ten jako poslední kapka. Že jsem viděl, že tam jako budou všichni. Ale já předpokládám, že lidi by ale hrozně zajímalo, jak se na něco takového trénuje. A jako u tebe to je asi o tom, že za ty roky to tam bude nějaký jako šílený objem, že jo? Já doufám, že to bude, protože dřív jsem prostě závodil hodně. A měl jsem hodně dlouhých závodů. Jako v podstatě jsem měl jako jenom velmi malou část sezóny jsem prostě nezávodil. Jinak jsem fakt jako měl ty závody dost za sebou. Teď jsem vlastně to docela dlouho jsem šel nějaký dlouhý závod. Jo. Takže to tak nějak doufám, že tam pořád je. Teď jsem měl nějakou jako souvislejší přípravu a prostě běháš. Jako ta příprava se vlastně moc neliší od jako jiných závodů. Spíš se to liší v tom, že to je brzo v sezóně, takže to všechno musí dělat dřív. Je to hodně o síle. Co znamená to všechno musíš udělat dřív? No, že musíš tu přípravu třeba řekněme zahájit dřív, jo, nebo prostě už myslím si, že máš velký závod v lednu, jo, nemáš ho, tak jako mají, já nevím, běžci, BS Karning, tak mají mistrovství, že tam mají třeba v červenci. Nebo tak, a je to hodně o síle, i když se to nezdá, nemá to velký převýšení, ale tím, jak prostě je to těžká podložka, jak to je bahno, jak to je prostě vřez a tak. Musíš to mít v hlavě strašně srovnaný. Protože musíš říct, jako proč tam jsem, protože tam přijde několik a jak si řekneš, no nevím, možná, tak ti začneš pochybovat. Tak jako musíš fakt jako... No co si říkáš teda v takovou chvíli? V tuhletu chvíli? Ne v tuhletu, a když máš tak já to beru jako, že to je můj závod takový, jako že říkám tady, jako budu chtít ukázat, no, že pořád ještě by se měli počítat, no. Takže to je jedna věc. A tak to je taková jako spíš, to je asi jako spíš ten okamžik je spíš o motivaci, ne? A ty tam spíš potřebuješ mít nějaký takovýto dlouhodobý odhodlání. No ale musíš tu motivaci mít a musíš hlavně mít jako jasnou, jako musíš třeba si to před tím závodem, to jsem dřív dělal, že když jsem dělal nějaký takový závod, tak jsem si párkrát sedl, říkám si dobrý, tak jako vědomě prostě si dám dobrý, proč tam jdu, taková jako mentální příprava, o co mi tam jde, o co se tam snažím, čeho tam chci dosáhnout. A pak se jako tam nikdy nevymyslíš všechny ty situace, co se tam stanou. Ale já jsem si projet v hlavě aspoň prostě 2-3 takové jako situace, co by se mohly stát a jak říci, jak jako v té situaci zareaguju, co si řeknu. A pak tam seš, úplně vymletej a začneš tam něco vymýšlet. Tak si řeknu, no ne, ale když jsem nad tím přemýšlel před týdnem, tak jsem došel tady k tomuhle a jako mělo to nějaký důvod, proč jsem k tomu došel, co mi to myslelo, teď mi to nemyslí, takže nebudu tady vymýšlet, nebudu to měnit a budu se držet toho, co už to mám vymyšlený. Jo? Samozřejmě pak tam přijde to, že tam je někde nějaký blizzard nebo napadne 60 čísel sněhu a s tím prostě nepočítáš. Jo? Ale to vždycky vím, že když mám takhle jako problém, řekněme s těma podmínkama, tak ostatní ho mají taky. Prostě ty podmínky takový jsou a to, že jsem chtěl být na kopci 8 a 9 a ještě tam nejsem, tak blbý, ale jako není to konec světa. No.
Hele, stalo se ti při nějakém ročníku, že třeba někdo hodně utek a potom co stáhl? Stalo se mi, Díky nějaké třeba jeho krizi nebo tak? no tak stalo se mi to, no vlastně v tom předposledním i posledním ročníku. No při tom posledním ročníku jsem vlastně naháněl víc lidí, jsem ztrácel gymmen, ten to prostě rozběhl strašně rychle a pak skončil, protože jsou nějaké zranění. A to je druhá věc. Jo. Za mě prostě zranění tady na těch závodech musíš tady fakt jako jít ultra opatrně. Jo. Tady nemůžeš jako jít do nějakého moc velkého rizika, protože to je takhle závod, že když do toho rizika půjdeš, tak se ti to vrátí. Jo. Prostě dřív nebo později uděláš nějakou chybu, někde si něco natáhneš nebo tak a pak se to v tom závodě jenom zhoršuje. Jo. Takže já fakt tady ten závod jdu vždycky jako ultra opatrně v tom, že prostě to nepouštím leva, nehlava jako v seběhu a tak. Jo. A to se tam jako děje, to jsem si jistý, že zase z těch favoritů prostě polovina nedoběhne. Jo. Jo, Takže to, že někdo utek, ještě neznamená nic. Jako. Neznamená. Jako, jednak jako můžu za tohle, ale jednak taky normálně může dojít, nebo můžeš jako zabrat, pokud se dáš dokupy. Plus tam hraje ještě roli třeba různá spánková strategie, že on prostě ještě nespal, ty už si spal, to jsou prostě další třeba 2 hodiny, jo, nebo tak, jo. Co tím se nesmíš nechat jako rozhodit, jo. Jo. Pokud vidíš, že běžíš a že ti furt jako neustále utíká, tak s tím musíš něco udělat, jo. A může být řešením, že dobře, že půjdeš na chvíli spát a pak to prostě rubneš, co to jde. Nebo může být řešení, že prostě nic neuděláš a že on se utaví, že? Jasně. Že když něco uděláš, tak se taky utavíš. Jo. A ty máš třeba zprávy v tom depu, jak vypadal? Ten před tebou? To ti řeknou, ale to se nedá jako... No, všichni vypadají špatně. To se nedá nějak moc usuzovat, jo. Jasně. To právě taky, až když jsem to viděl jako zvenku, tak jsem viděl některý ty lidi, jak ještě, a to byli i ti vepředu, jo, třeba Ehoina nebo tak, jak ještě nejsou ani v půlce závodu a jak už jsou strašně pomalí, jak si teďka oblíká rukavice a teď si uvědomil, že si ještě chtěl oblít bundu, tak si sundá rukavice, znovu si obleče bundu, teď zjistí, že aha, tak jde tam. A říkám si, tyjo... To, když vidí čerstvý člověk, tak říkám si jako, dělám to taky takhle, jako když jsem tady, jestli fakt jsem takhle neefektivní nebo tak. A takže vím, že se musím to snažit všechno jako strašně zjednodušit. Jo, protože tam jako, jak to necháš složitý, tak se v tom ztratíš a ztratíš v tom strašně moc času a tak. Takže jo, zprávy máš o tom, jak to vypadá, máš je v tom depu, ale plus, když máš zapnutý telefon, tak ti furt někdo něco píše, někdo tě pozbuzuje, ale to nevím, jak to budu teďka dělat, jo, protože zase, když jsem byl 2014, tak jsme měli tak podle mě ještě evropský roaming nebyl. Británie teda ještě byla v EU. A takže data byly drahý, i když jsem to zapnul jednou za čas, jo, nebo tak. Jo, to se taky mění. Jo. Jako je to hezký, když jako někdo podporuje. Na druhou stranu dneska, jak ti prostě skáče všude spousta jako upozornění, to nemůžeš řešit. No, to bys navigovat budu z hodiny, to bych nevěděl vůbec navigaci a jak někdo něco reagoval. Takže. A je fakt, že oni kolem toho jako ta spine skupina kolem toho strašně moc nakváká, jako to čehokoliv. To s tím, co strašně žije. Jo, jako žijou tam tím. Strašně tam tím žijou. Jo. Jak místňáci, prostě ti místňáci tam oni jak tam už ten trekking je asi prostě 10 let nebo tak už jsou na to zvyklí. Prostě vyjdou ven, uprostřed noci tě povzbudit, nebo tam prostě je stoleček a občerstvení pro závodníky spine, nějaká tyčka, nějaký banán nebo něco. Prostě to má to strašnou atmosféru, no, tady tohle. Úplně vidím, jak se řeknou, teď se tady týden kolem našeho baráku poběží závod. Jako jo, ty, co jsou na konci, víš, třeba ty trasy. Jako tam třeba, počkej, teď jsem si na něco vzpomněl, jsem na to zapomněl. Tam tím žijou, no. No to je jedno, hele, a já jsem jednou teda viděl doběh do toho cíle, tak můžeš, jak to vypadá, to je dost vtipný. To je dost vtipný, protože vlastně cílová čára je zeď, ty se musí dotknout zdí. To je roh, ne? Jaký baráku? No to je prostě roh baráku, který se jmenuje border, vlastně to je hranice, což je vlastně hranice Anglie a Skotska. Že tam prostě doběhneš, dotkneš se tý zdí a seš cíli, jo.
A to jsem vždycky říkal, že se nechci jako s nikým tam tahat nějaký sprint finish, jednak po 400 km nechceš mít sprint finish a nechceš sprintovat do zdi, jo. Jako- Cílovou kameru nemají navíc, jo. Cílový obtisk nebo tak. Jo. Cílový obtisknu. Já co jsem viděl, tak tam stálo nějaký 4 nebo 5 lidí, nebo co. A ty jsi tam jako doběh, že dotkl se z té zdi. Ty zatleskali, a to bylo celý, mám po 4 dny. Já jsem si říkal, do prdele, co to je za závod? A tak tam jako v cíli moc lidí není, jo. Ještě To záleží. byla noc, že jo, ještě, když tam- jsem to viděl. Tam jsou v principu hlavně ti organizátoři, jako nějací diváci, tam nejsou, tam jsou všichni diváci teďka online, jakože to mají z toho ten přenos, takže tam to žije, jako. A tam jsou fakt, OK, to nás dílíme, to je dobrý. jako jo, fakt atmosféru to má, no, ten závod. No. OK, takže co? Chceš ještě něco zkázat? Fanoušku. Ty vole. Makej, vole. Teď jsem si ten závod vybavil a přemýšlím, co jako zkázat, tak se úplně zježili všechny chlupy, protože... Přemýšlím, jestli se na to nevyseru. Když jsem to teď tak odříkal. Ne, to jako si říkáš, jako těším se na to fakt, ale člověk se na to těší, ale ty se připomene, jak to vlastně jako bude tvrdý, no. Potom jako jsi rozbitý. Ale to je slávy a těch peněz, vole, potom. No, přesně. Takže teďka někdo se to ptal, jestli někdo se prostě ptal a říkal, a to když doběhneš tak jako, získáš jako milion, nebo já si říkám, když to tak bylo, tak už tady neděláme trackery, že jo? To je dobrý, ty jo. Tak jo, tak já se jdu ukázat na kameru. Teď jsem taky v tomhle slavě. A jsi prý neupravený. Jsem neupravený. Já hlavně ukážu ten můj power drink, co stojí utajoval celou dobu. Ať mají fat gun radost. No to budeme. A super, že mi radost nebudou. Tak jo, teď to možná už nemám hlavu, no. Tak makej, vole. Jo. No myslím, že se bude líbat nebo něco. Tak stalo. Maka, vole, no.